teď. Čau lidi, tady Balls. A dneska tady pro vás máme Ding Dong Ditching. A jestli někdo vyběhne, tak ho trefíme. Takže ten už je připravený a jdeme na Kouřilovi, který bydlí tamhle. Tak je tady. Takže jdeme za Kouřilovi. No. Takže tady máme Kouřilovi, kde jsou? Po píči. Tady Kouřilovi a jdeme na ně zazvonit. Počkej. Jdeme na to. Já se bojím. Haló? Dobrý den. Tady Kouřilovi. Tady taky Kouřilovi. Víte, že já mám příjmení taky Kouřilov? Neříkejte. Říkám. Dobrý, ale Jak se dneska máte? dobře se máme. Děkujeme. Jo, my taky. Ale když jste Kouřilovi, tak vy kouříte? Apele? Prosím. Tak to prosím. Jdu dolů bez tak. Mám to vzít? Mám natáčet? Na to šli. Ne, já to nechám. Třeba vyběhnou. Oni za... Takže jsme o barák vedle a jdem na to. A teď zvoní on. Tak jsme tady. A pojď na to. Ruškovi. Haló? Asi nejsou doma. Tak asi nic. Ale bacha, Jdeme zavolat na Babiše. dostane politik. Jak to mám pořád toho zvonit? No. Jak bacha na ten To mě ten hlas. Haló? Tak se dobře vyběhne. Lidi to Ten víš. se bude, když vyběhne, tak co se stane, ty vole? Stane ráno. Ty nejlepší prostě neumím chodit. Dveře jsou otevřeny. Ona mám Adelko. Budeme zvonit a budeme lidem říkat, a jdou dolů za náma. Yes. Prosím. Haló? Ano? Pojď dolů. Co, pojď dolů. Pojď dolů. No takže čekáme tady už dlouho a nikdo nepřišel. Bába se asi bojí, takže jdeme jinam. Jedna. Takže teď snad půjdu dolů. A jdeme zazvonit na těma Petr Říhovi. Ano? Dobrý den. Dobrý den. Pojď dolů, ty mrtvé stěháš chlapa. Máte nějaký gate a nepůjde dolů. Jaký blbec. Jo, on je old dog. Takhle štěká, takhle štěká, ale nekouše. No teď je 39 a počkáme tady tak do 41, jestli půjde dolů. A to byl blbec, ten si dal selenou na gauč, ty mají důchodeček, ty vole. No takže Co máš ty 41 a... Ne, nikdo nejde. Ty vole, Utekli jsme od toho, to byl šílené, on po nás šel s obuškem. My jsme normálně utekli. Ty vole, tam je nějaká policie, já doufám, že nezavolal.
Doufám, že to nezavolal na nás, ty vole. Dobrý, já se jedou pryč. Ty vole. Já jsem úplně šoku, já nevím, co mám mluvit. Já jsem nečekal, že by na nás někdo vyběh takhle. My jsme prostě mysleli, že to je sranda, ale on prostě nás úplně... On měl ten... jak se tomu říká? Teleskop měl, ty vole. Já jsem to viděl v ruce, ty vole. Já už jsem myslel, že jsme mrtví a nakonec on byl pomalej, docela dědek nějaký, ty vole. Aj. No tak tímhle asi končíme a uvidíme se v příštím videu.